U televizních obrazovek v tuto chvíli opět vítám všechny vás, diváky Tišnovské televize. Má pro vás další díl hudebních střípků, no a tentokrát je nás tady trošku víc, než bývá zvykem. Mám tady dva pány z kapely Čechomor, no a vezmu to od toho služebně nejstaršího, takže zakládající člen z roku 1988, František Černý. Dobrý večer. No a další legenda z Čechomoru, Karel Holas. Dobrý večer. Takže vezmeme to postupně. Františku, začnu od vás. Ty začátky, rok 1988, a samozřejmě to ještě nebyl Čechomor, to jste se vy čtyři zakládající jmenovali úplně jinak. My jsme se jmenovali podle takové pohádky, kde vlastně jak dlouhý a krásný název takový kůře mělo, takový dlouhý a krásný život jsme s kapelou chtěli mít, tak jsme se jmenovali první Českomoravská nezávislá hudební, mrazovzdorná a něco všechno, společnost. A poněvadž ty lidi nám stejně začali nějak říkat postupně jdeme na Čechomor, tak se to postupně takhle se nějak přejmenovalo. Až já půjdu povandruju! Hej, mu debílá hníčka, ej, mu debílá hníčka, bude za mnou plakat děvča pěkné jak růžička, ej, pěkné jak růžička, hej! Karel Holas připlaval k Čechomoru, tedy ještě ne k Čechomoru, protože Čechomor je až od roku 2000, pokud se nepletu, oficiálně od toho CDčka. Píše se, mezi lety 94 až 96 byl osloven ke spolupráci Karel Holas. Kdy to teda bylo přesně, ty dva roky, to je takové celkem dost veliké rozpětí. No, ke spolupráci se byl oslovený v roce 94, vlastně od 94. myslím hrajem, ale my jsme se potkávali už mnohem dříve, už vlastně od roku 88, protože s Čechomorem, Čechomor a já jsem hrál s jinou kapelou, jsme hráli na takovém starém tržišti v bývalém parku kultury oddechu Julia Fučíka. A v podstatě, když někdo nemohl hrát českomoravský, tak ho někdo zastoupil. A naopak, když zase někdo nemohl hrát z Poutějovýho promenádního orchestru v Kajence hrál, tak ho zase někdo zastoupil z Českomoravský, takže my jsme se tak pletli. A navíc s Frantou jsme měli domluvený, a to jsme měli domluvený ještě snad i dřív, že založíme bluesovou skupinu, že budeme hrát spolu blues. Tak hrajeme to moravský. Sousedovi s věnama, jako žádná jiná, viděl jsem ji včera má chatu včelína. Sousedovi s věnama, jako žádná jiná, viděl jsem ji včera má chatu včelína. Dole, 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 hej, dole, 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 včelína. Dole, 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 hej, dole, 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 včelína. Líčka, jak růže máš, já tě musím dostat. Nic ti nepomůže spát, skočím si dva do sna. Líčka, jak růže máš, já tě musím dostat. Nic ti nepomůže spát, skočím si dva do sna. Dole, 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 hej, dole, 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 učelína. Dole, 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 hej, dole, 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 učelína. Pokročíme zase o kousíček dál v té vaší kariéře. Teď se dotknu vaší filmové minulosti. Rok Ďábla. Jak se hrálo Karlu Holasovi, Karla Holase ve filmu? Bylo to zajímavý počin, protože vůbec, že nás teda Petr Zelenka oslovil a chtěl z nás udělat herce, to se mu, myslím, úplně nepovedlo. Kromě Franty, Franta je přirozený talent samozřejmě, ale my ostatní jsme se tak spíš, řeknu takovou příhodu, měli jsme někde chodit a tak jsme teda šli a Zelenka to zastavil, říká, kuci, musíte chodit, jinak to nejde takhle chodit, tohleto, tak ještě jednou, tak znovu jsme šli a já jsem pak na něj tak koukal, říkám, hele, dej nám do ruky nástroje, my půjdeme normálně. Tak nám dal do ruky nástroje a říká, no to je dobrý, takhle to beru. A jaký byl František v roli herce?
A tak pro nás to byl především ďábelský rok natáčení, protože to byl opravdu velký fofr, ale byla to pro nás velká jako zkušenost a velká radost, protože pracovat s takovými lidmi, jako je Petr Zelenka a ostatní, co tam vlastně fungovali, tak to pro nás byla jednak podsta, jednak obrovský zážitek. No a jinak taky samozřejmě to asi bylo dobrý, protože jste dostali Českýho lva za to, pokud se nepletu. Tak dostali. Ale nic jiného nezbylo. Limbora, Limbora, zelená Limbora. Limbora, Limbora, zelená Limbora. Padají oriešky, padají oriešky do našeho dvora. Padají oriešky, padají oriešky do našeho dvora. Padají, padají drobné oriešata. Padají, padají drobné oriešata. Ktože vás poberie, ktože vás poberie, chudobné dievčata. Ktože vás poberie, ktože vás poberie, chudobné dievčata. Album Proměny, stejnojmenná písnička, obrovský úspěch, Tři andělé, Lenka Dusilová k tomu. Jaké to bylo s Lenkou Dusilovou? Tak Lenku jsme si vybrali už mnohem dříve, než jsme udělali Proměny. Ona teda s náma právě na Čechomoru naspěvala píseň Proměny, ale my jsme ji udělali tak, jak jsme si mysleli tenkrát, že to má správně být. A když se schylovalo k tomu, že ten projekt vzniknul vlastně na pod Michala Pavlíka, který měl kamaráda, který vládnul nějaký velikánský firmě, a ta řekla, že by chtěla Čechomor, jestli by ji nezahrál na večírku, ale s nějak vážněji, s nějakým komorním tělesem nebo něčím takovým. Tak jsme se sešli, domluvili jsme se, jaký komorní těleso, kde budeme hrát, kolikátýho, všechno jsme měli domluvený. A my jsme ten rok měli moc koncertů, a když jsme se vraceli z turné po Americe, což bylo někdy v říjnu, tak v tom letadle jsem říkal, hele, 16. ledna máme hrát s tím orchestrem a nemáme napsanou ani notu pro orchestr. Tak zase náhoda dala takový impuls, že v televizi Radek Pobořil viděl Jesse Colemana, nebo já jsem ho snad viděl, nějak jsme si o tom povídali. A když jsem tak nad tím přemýšlel, jsem říkal, hele, já mu zavolám, tak jsem mu zavolal. Zastihl jsem ho zrovna, když odlítal zpět do Anglie, protože on je Angličan původem. Ale říkal, že ať se nebojím, že se za měsíc vrací, což bylo teda v listopadu, a že se určitě nějak domluvíme, takže jsme to nechali být v tom listopadu. V tom listopadu jsme se opravdu domluvili, že to teda uděláme, a jediná jeho podmínka byla, že to nebude jenom koncert 16.1. a že uděláme desku. No a pak se celý měsíc nic nedělo, a mezi Vánocema, když se teda blížil ten termín toho hraní, myslím, že to bylo snad 29. nebo 30. mi volal a říkal, abych si to poslechl. Tak mi do telefonu pouštěl, jak to napsal, a jsem říkal, to je výborný, tam jsem nic neslyšel. A myslím, že 3. nebo 6. ledna jsme měli zkoušku, a ta zkouška byla výborná, no, takže jsme 16. odehráli koncert a od 17. jsme šli do studia a udělali jsme desku Proměny s Jessem Colemanem, kde bylo jako host Lenka Dusilová. Co vypočítají hvězdičky na nebi, a ty musíš být jiná, lebo mi tě Pán Bůh, a ty musíš být jiná, lebo mi tě Pán Bůh dá. Thank you.
Tak rok 2008, Čechomor a divoký byl Šňůra. Říkají, že jste byli předkapela, někteří fanoušci to možná brali. Šulnul, když to řeknu takhle škaredě, jak to viděl František? Tak my jsme taková homogenní sdružení a tak jsme si řekli, že vlastně baví nás, jako když to po každý je jinak, když vlastně každý rok můžeme udělat něco, co je pro nás zajímavý a co jako něco nezvyklýho, buď to třeba, já nevím, máme koncerty ve třech nebo v 60 nebo tak a Bilové se nám nějak připletli do cesty a tak jsme se někde dohodli, že prostě pojedeme společný turné a nakonec z toho bylo báječný turné, na který vzpomínají nejen fanoušci, ale moje játra taky. Ono to bylo, že my jsme tenkrát měli 20 let my jsme měli Čechomoru a oni měli 10, takže jsme měli 30. Jestli někdo to bral jako před kapelu, to nám je úplně jedno, my jsme si hezky zahráli a to ostatní jako od toho si musí přebrat ty lidi. Co ty ženy povídají, nám hlavu pohlídají, bože, bože můj, rádi by mě pantle vzali, nám hlavu čepe stali, bože, bože můj. Z rodiny, můj tatíček rostom milý, bože, bože můj, budu li oni při mě stát, až mě budu věneček brát, bože, bože můj. Zmíním ještě spolupráci s Jarkem Nohavicem. Jarek Nohavica, myslím si velice dobrý, co vy na to? S Jarkem to bylo taky taková, jednou nás pozvali do Těšína, kde jsme hráli my, Jarek a ještě, nevím, nějaký další hudebníci a on přišel a říká, jestli bychom s ním nejeli na turné, tak my jsme mu to samozřejmě slíbili, protože proč bychom mu neřekli, jako že jo. A mysleli jsme si, že to je zase nějak, jak my to máme, to je zase jeden z těch kecalů, který zase přišel, jako že něco to. No a nakonec jsme v květnu zkoušeli ve Svitavách a pak z toho bylo dvouroční turné a z toho potom vzniknul, vlastně na to turné to byla reakce Zelenky, že o tom chce natočit film, takže z toho vzniknul Rok ďábla. Stojí hruška v širém poli, vršek se jí zelená, pod ní se pase kůni vraný, pase homba milá. Se pase kůň raný, pase ho má milá. Proč má milá, dnes pásete z večera do rána? Kam můj milý pojedete, já pojedu s váma. Kam můj milý pojedete, já pojedu s váma. A teď teda skočíme do roku 2011, Místečko, taky si to tady říkal na koncertu, už je to 2 roky, co jsme udělali poslední CDčko, takže co je v plánu dál? Další nějaké už se rodí, nebo jak to je? Tak my jsme se, že v 2011 jsme to vydali, takže 2012 jsme s tím koncertovali, 2013 jsme měli 25 let, tak jsme v podstatě nic moc nevymyšleli, chtěli jsme právě zhodnotit těch 25 let s těma hostama, který s náma hráli, jako třeba to byl Joji Hirota, to je Japonec, který hraje na Taiko Drums, Shaku Hachi, chtěli jsme pozvat i Irlu O, Leonarda, ale který bohužel v tu dobu nemohl, který s náma naspíval v roce 2005, stejně jako Joji na desku Co se stalo nové, píseň Moravskou baladu, kterou si přeložil do galského jazyka. A taky Jerry Leonard, který nám dělal producenta na desce Místečko. Takže to jsme všechno chtěli tak nějak skloubit. No a teď si asi sedneme a začneme nějak vymýšlet, přemýšlet a natočíme zase třeba nějakou desku. I když v podstatě desky se moc neprodávají, ale my máme tolik písniček, že nevíme, co s nimi, prostě to musíme natočit.
starala se mátima, starala se mátima, hej nám, hej, hej. Kam je k místu dochovat, nestarej se matičko, nestarej se matičko, hej nám, hej, hej. Dostanu já místečko na hřbitově za stěnou, tam mi postel u stelou. Místo peřin prachových dají třísek jen nový. Místo vrchní peřiny nasypou na vrchlíny. Přátelé se rozejdou a mě tady zahrabou. A ještě nakonec našeho rozhovoru zmíním soutěž Tigal Song. Byli jste v porotě, kdo byl předseda poroty, kdo byl ten nejhorší kritik, Františku? My jsme se tak jako střídali v tom předsedování, pač každý chtěl být předseda. Tak každý byl předseda tak zhruba půl hodiny. Ale nakonec jsme se nedohodli, kdo je ten hlavní, tak jsme se zvolili předsedou všichni. No. Ale jako takže jsme chtěli být chvilku předseda. Povedlo se to. A jinak holky, jak se vám líbily? Měli jste těžké rozhodování, nebo bylo to hodně vyrovnaný? Bylo to hodně vyrovnaný. Já si myslím, že Tomáš Zouhar, který to tady celý pořádá, tak to je výborný nápad vyprovokovat nějakou takovouhle věc jako regionálně. Nám se to líbilo, právě Franta Trnčák nás oslovil, jestli bychom do toho, jestli bychom tady nezahráli, nebo jestli bychom to nějak nepodpořili. Takže my jsme to podpořili, protože nás tyhle ty věci inspirují a baví. A ty holky zpívaly vlastně všechny tak nějak krásně stejně, ale vždycky to musí někdo nějak být první, že jo? Takže jsme někoho vybrali, my jsme vybrali ty tři, porota, která tomu předsedala, nebo jak tam byli těch několik předsedů, jak říkal Franta, tak ty vybrali zase někoho jiného jako za tu porotu a za nás jsme si vybrali tyhle ty tři holky a pak nám to vlastně bylo líto, že ty ostatní tady nebudou, tak jsme se domluvili, že přijdou zaspívat s náma aspoň jednu tu písničku, aby měli taky, protože hudba není prostě sport, jako tam nejde doběhnout první. Hudba prostě je o pocitu, hudba je o emoci, hudba je... Každý z nás to může prostě zpívat dobře. A jako kdo může říct, ty to zpíváš špatně? On to zpívá nejlíp, jak to umí, no, tak to je přece na tom krásně. A nejkrásnější na tom je, že a nejdůležitější, že vůbec chce někdo zpívat a že vůbec chce někdo takovouhle soutěž udělat. Takže nám ta myšlenka byla velmi blízká, proto jsme ji podpořili a proto jsme tady dneska. Nám se v podstatě líbí to, že vlastně bylo plný kino vlastně vděčných diváků, kteří přišli jednak se podívat na ty vítěze, na ty vítězky, kterým to jednak slušelo a pěkně zpívalo. No, my jsme si pěkně zahráli, byl to báječný večer a dobrý nápad. Ještě jedna taková věc, na kterou se teda jsem se zamýšlel potom, jak jsme tady byli v té porotě, že tady zpívají jen holky a kluci ne. Kluci, měli byste taky začít zpívat. Gábina Janku, Jana Stehlíková, Kristýna Štěpánková, Bára Janku, Bára Lahodová, Marieta Buterinová a Anna Buterinová. Čechomor a vy, Dala.
že, hej kurale, nebýt řeše, a kurá ten bártovský počelí řeše, vzal jsem mi za kurami, za kterým na my, pomůli se maj kurale, či pak já by. Hej kurale, nebýt řeše, a kurá ten bártovský počelí řeše, hej kurale, nebýt řeše, a kurá ten bártovský počelí řeše, hej! Takže já vám poděkuju za rozhovor, poděkuju vám za váš čas, za to, že jste podpořili Tigal Song svojí přítomností, už jenom ta vaše přítomnost si myslím byla hezká. No a nezapomenu samozřejmě Františku popřát tomu dnešnímu svátku všechno nejlepší. Tak já děkuju a chci popřát vám divákům, abyste se mohli těšit na další ročník. Ještě jednou děkuju a hezký večer.